Ahoj všechny fanoušky Minecraftu, zdraví Regolo u dalšího dílu ze hry Minecraft s modem Hexit. A jak jste se určitě všichni všimli, tak delší dobu, no nepískej tady teďka, delší dobu nebylo nějaké video z mé strany, to bylo kvůli tomu, že jsem byl nějaký přehraný a hlavně přeminecraftovaný a nějak jsem neměl náladu to pustit a pustit se do hraní, začít natáčet, vůbec něco tvořit, tak jsem si říkal, že si dám trošičku pauzu. A dneska jsou Velikonoce, nebo už je teďka vlastně po Velikonocích, všichni už jste plní vajíček a děvčata jsou vyšlehaný nebo vymrskaný podle toho, jak se to kde říká. A doufám, že máte perfektní den na to, abyste se podívali na moje další video. Já jsem se přesunul tady kousíček dál od baráku a tady jsem našel vlastně místo, kam spadl meteorit nebo něco takového, nebo hvězda, nějak tak to tady muselo být, vzniknout. A jak vidíte, jak se to krásně takhle leskne, tak to je právě to, co my teď budeme vytěžit. Takže já se jdu na to podívat. A já jsem si sakryš udělal silk touch na krumpáč a já teďka budu vlastně těžit celý blok. No. Nevadí, já to tady vytěžím a pak vám ukážu, co vlastně to všechno, nebo na co to všechno já potřebuju. A jde o to, že tady z tohohle bloku, když já to vytěžím, tak z toho padají takový jak kdyby vločky a já ty vločky potom můžu použít na brnění. A na takový to úplně super brnění, já to zkusím, tady je to ono, tohle vlastně z toho vypadne. Takováhle vločka a já pak z toho můžu dělat tady ty věci, jako tady to brnění, jo, vidíte? Takže když na to dáme takhle Rko, šup, Učko, tak. Tak tady vidíte vlastně, co všechno já z toho pak mohu udělat. A jsou to i nástroje, i brnění a vlastně tady z těch krystalů zmrzlých, takže proto jsem si říkal, že je to super, že se nám to podařilo najít, protože je to zase něco nového, co jsme ještě neměli. Akorát škoda, že jsem si vzal tady ten, nebo na ten krumpáč zrovna přidělal. Přidělal tady ty. A ten silk touch, jo, tady ty upgradey, dá se říct. Takže ten silk touch vlastně mi dělá to, že kopu celé bloky. Já jsem to potřeboval kvůli něčemu, co jsem dělal, co jsem zkoušel, tak jsem si tam ten silk touch dělal, ale když jsem se pak zase přesunoval sem, tak jsem úplně zapomněl na to, že tady bych potřeboval mít něco jiného. Tak, ale nevadí, já to tady celý vytěžím. Doufám, že to není zase taková ztráta času, protože opravdu je to vzácný materiál, který se mi podařilo najít až teď a nerad bych tady nechal nějakou kostičku vůbec. Takže chviličku nám to zabere. A já teda u toho budu mluvit ještě, co se dělo jiného, co je jinak, se změnilo. A jde o to, že vlastně já jsem opravdu Minecraft vůbec nehrál. Zkoušel jsem trošičku hrát nějaký módy, ale pak jsem se na to vykašlal, protože jsem si říkal, že nechci teď hrát nic jiného, než je Hexit. A pokud se podaří to nějak rozjet tak, abych mohl hrát s někým, tak bych potom začal vlastně novou sérii, nebo bych spíš pokračoval v tom, co jsme rozjeli s Dodym. Ale tam je to trošku teďka problém v tom, že mě to, když to spustím u mě, tak to laguje. Takže něco zkoušíme, něco nového a domluvit, uvidíme, jak to dopadne, jak to bude potom vypadat. Tak, šup, je tady toho strašně moc, což mám velikánskou radost. Jinak, co hraju jiného, protože
jsem nehrál Minecraft, tak mě zbýval čas na hraní jiných her. Takže já jsem začal si užívat trošku Counter-Strike, že mě docela často teďka můžete vidět v Counter-Strike, tak jednou za dva dny si minimálně jedno kolo nějaký dám, buď ten kompetitivní mod, anebo některý z dalších modů, kdy si tam třeba na hodinku jdu zastřílet, odreagovat se, a občas se mi i daří. No a jinak potom jsem začala hrát Teru, o které už jsme se dřív bavili, dřív jsem se o ní zmiňoval, takže i v této hře si něco zkouším, už jsem se dostal, teďka se blížím, vlastně byl mi 30. level už, jde to tam o hodně rychleji než v Riftu, který jsem hrával. Rift jsem ukončil a to z toho důvodu, že tam to bylo strašně na dlouho, všechno úplně, to, pokud to chcete hrát bez toho, než byste do toho investovali, tak je to na strašně dlouho a člověk vlastně má malý bug, takže furt musíte chodit do města. Je to takový, že vás to přestane prostě bavit. Což je škoda, bohužel, protože jinak ta hra Rift je velice jako dobrá. Tak, ale asi nemá cenu mluvit už tady o těchto věcech. O jiných věcech, než je Minecraft, takže pojďme se pobavit. Ups, kde mi spadla kostička. Wow, toho tady je, to je super. A co mám tak nějak v plánu s Minecraftem? Určitě chci ještě hrát Exit. Já bych tady v tom Exitu chtěl, nebo jsem vymyslel, co bych tak chtěl ještě tady udělat, co bych chtěl tak nějak dokázat. Teď to bude pár dílů opravdu takhle asi stavěcích, kdy budu samozřejmě zkoumat některé věci, které tu jsou. Některé už jsem začal, dneska pokud se to stihne docela rychle tady vytěžit, tak bych vám i některé věci ukázal, ale jinak bychom potom následně v každém dílu bych chtěl vždycky ukázat nějakou věc, kterou takhle nějak zjistím. Ono už toho zase v tom Exitu není tolik, jo, protože už ho hrajem nějakou dobu, tohle tuším nějaký 45. díl, takže už jsme dokázali fakticky hodně a hodně věcí jsme si zde ukázali. A myslím, že pod posledním videem jste napsali několik komentářů k tomu, jak jsem zapojoval takový ten meč, který vlastně by se měl dobíjet, což zatím já jsem teda nespozoroval, že by se to nějak moc dobíjelo, ale kolem toho zapojení jste mi radili, jak to mám zapojit jinak. Já už to asi nechám zatím tak, jak to je. Zatím to měnit nebudu, uvidíme potom do budoucna. A samozřejmě za všechny ty komentáře, co mi píšete, všechny je čtu a moc za ně děkuji. A některý si vezmu potom k srdci a zkouším. No, on začíná večer, až mi začnou trvat tady ti creepři. Sakryš. A když bouchne jeden, tak mi to nevadí, ale aby mě tady nezničilo to moje naleziště. To by byla škoda velikánská. Tak, kolik já toho mám? Tyjo, to mám už skoro 400. Tak, já myslím, že to bude stačit. Takže to mi nikam neuteče a toho brnění, tak já dodělám ještě tady tuhle řadu, ať to nějak neprodlužujem. A toho brnění opravdu tolik potřebovat nebudem. Tak šup, doděláme to tady. Tak. Takže mám naplánované nějaké věci, co bych chtěl postavit. A uvidíme, jak se nám potom bude dařit dál tady v Exitu. A chtěl bych případně potom časem rozjet nějakou další sérii. Ale vůbec nevím, jestli to bude jako série takovýhle prostě Minecraft jenom s módama. A nebo jestli rozjet třeba zase nějakou mapu, která je nějakým způsobem vlastně upravená.
něco tam zkoumat, hledat, nějakou dobrodružnou mapu, něco takovéhohle. A nebo jít hrát nějaké módy, vlastně, které jsou v Minecraftu. Víte určitě, co myslím, takové to, že se měníte na různé bloky a schováváte se před sebou. Tak tady to necháme a pojedeme zpátky. Nebo něco, jak jsme hrávali, jak je Daisy, tak jsme hrávali vlastně už dřív nějaký takovýhle mod, takže že bychom se zase vrátili v nějaké řadě k něčemu takovémuhle, což by nás mohlo zase nějakou chvíličku zabavit a mohlo by to být samozřejmě zajímavé, ale nechávám to všechno otevřené, protože opravdu záleží všechno na tom, kolik bude času a kolik lidí na to bude koukat, jak porostou odběry, což je asi na tom to nejdůležitější, tedy v tuhle chviličku, protože, jak víte, tak s Hexitem jsem chtěl už několikrát skončit, ale jenom díky tomu, že vás prostě ten Hexit baví a že na to koukáte, tak ho hrajeme dál a dál. A zjistili jsme tam, nebo objevili jsme takové věci, které jsem dřív vůbec netušil, že tady je možné, jo? Takže i v tom je to super, že ops, mám jsem spadl. Tak, tady vidíte, že jsem připravoval už nějaké věci, pardon. A tady bychom vlastně měli potom dělat ty stáje. Tak, tam je creeper. Tak já zaparkuju tady toho strejdu. Šup. Podíváme se, jestli jde za náma creeper. Nejde, výborně. Jak vidíte, tak meč tu je. Pořád na stejném místě. Tak, jo, a když ho vytáhnu, tak mi se zdá, že se vůbec nedobil, takže fakt nevím, jak by to mělo přesně fungovat, ale nedobí se podle mě. Tak, co se tady změnilo? Já jsem teda tady si zasadil tady ty sugarcany, protože jsem chtěl si vyzkoušet jeden nový blok, který jsme tady ještě nepoužili. Něco připravuju už nahoře, ale to je až na někdy jindy. Nevím, jestli jsem vám už ukazoval, že jsem vlastně tady přepracoval pec, takže jsem mu dal takhle do zdi, aby nezavazela a aby se s ní dalo daleko lépe pracovat. Teďka tady připravuju, vlastně připíkám si stone, abych se mohl začít připravovat nějaké věci k tomu, že budeme budovat vlastně tady ty stáje. A to, co vidíte tady na zemi, tak to jsem si říkal, že si z toho udělám takový celý koberec a má takový zvuk, to má stejný. Tak a já vám teda ukážu, co to je. Tak, snad tady vezmu tady třeba půl staku obilí. Tak, a když vezmu obilí a dám ho takhle vedle sebe, tak můžu udělat tady straw. Já jsem se ani nepodíval, nevím přesně, co to znamená. Takže na překlad se potom podívám, anebo klidně připište do komentářů. A takhle krásně si tady vlastně můžeme teďka vybudovat takový zajímavý vzor, je to zase něco novýho, trošku se to tady změní tím pádem a docela se mi to líbí. Jo, takže já to tady chci udělat takhle celý, potom samozřejmě se tady udělají časem nějaký místečka a na to, kde budou nějaký kvítka zasezený, a nebo tady dodělám potom chodníčky, nějaký ozdobný snad, zase jakmile najdu nějaký pěkný blok. Tak šup. A sem nemůžu, tady mám totiž daný ten. A tak ho dáme pryč. Tak mám jich ještě dost, tak můžeme to tady klidně takhle rozházet. Tak šup, takhle krásně to tady celý doplníme.
Tak dál si to už udělám potom zase mimo natáčení, aby jsme s tím nezdržovali. Tak jdeme se podívat tady dovnitř. Tak, co tady je nového? Tady jsou tady takovéhle ty čpány. Fuj, jsem se lekl. A ty čbány, já jsem přemýšlel vlastně, jak přesně fungují. A je tam napsané u toho, že když vlastně vezmu nějakou třeba tady hlínu a hodím ho takhle k tomu. Ne! Já jsem to hodil na kladivo. No, tak ono to, já to teď musím rozbit. A dostanu to ven jenom rozbitím, jo. Ale když vezmu tady tu hlínu, jo, a hodím ho tam takhle, tak on by uměl vlastně vrchem. Vrchem. A asi tím, že je nad tím ta lebka, tak to nejde. Ale on by to měl. Tady to bude. Hop, viděli jste? Vzít. A teďka už by měl potom následně vlastně do sebe nabrat jeden stak. Ale to se mně nepodařilo vůbec udělat. Takže je v tom vždycky jenom jeden blok schovaný. A když ho chci dostat od tam ven, tak ho musím rozbít. Nezjistil jsem, jak jsem hledal na internetu, ale moc informací zrovna tady k tomuhle není. Takže se můžeme podívat, jak se to vyrábí. A já to ale musím najít, protože si nepamatuju, jak se to přesně jmenuje. Hned to bude. Doufám, že to nepřejedu a nebudem tady ztrácet zbytečný čas, ale už jsem se na to koukal dřív a nikdy jsem tady tohle, jo, clay jar. Takže jenom vlastně vezmete tady ty briky, ty cihly červený a z toho uděláte 16 tady těch potvůrek. A mělo by to fungovat tak nějak, že já nevím, jestli to jde potom nějak vzít. Ještě můžu zkusit, když mám ten krumpáč. No, i s tím krumpáčem, na kterým mám vlastně silk touch, to odtam nedostanu. Takže a mělo by to fungovat tím způsobem, že si tam dáte vlastně jednu tu kostku a potom to tam pobere jeden celý stack. Tak jsem to aspoň pochopil z toho textu, jak je psaný. Ale to už nám v tuhle chviličku může být jedno. Tak, já tady tohle nebudu teďka, sem jenom vyhážu si a řekneme si teda, co z toho jde vyrábět. To jsou oni, tady tyhle krystaly. Vidíte, že jich tady mám 20. Takže když bych chtěl, tak vlastně já si takhle krásně z toho můžu vyrábět to brnění. No, není to nádherný? Šup. O, paráda. Jo, takže zase máme jednu věc vlastně, kterou ještě boty. Šup. A aby jsme si udělali ten zbytek, tak já teda a podívám se, jestli nemám někde krumpáč. Tady máme jeden krásný. Tak, tady si vezmu teda pár těch bloků ještě. Tak, pojď. Hop, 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 hop. Tak, z toho prvního nevypadla. Aha. Tady taky ne. Tak jich vypadlo jenom 6. No. Tak jsem myslel, že to padá skoro z každýho. Tak. Máme tady Fortune. A padá to docela hodně málo. O, teďka vypadly dvě. No, tak ještě poslední dávku aspoň. Zase dvě naštěstí. Tak a já myslím, že jich mám dost už. Tak si uděláme vlastně ještě tady tohle. Hop. A máme celý brnění, který tady někde si postavíme. Místo
No, nebudu ho, tady bych ho dal semka, ale jo, tady tohle jsem udělal, zkoušel jiný stojánek, ale ten se mi moc nelíbí, takže tam to dávat nebudu. No nic, vyzkoušíme to dát na sebe. To bude asi nejlepší, ať vidíme, jak to potom vypadá, že jo? Tak, já myslím, že úplně super. Oh, parádní, co vy na to? Vypadá to suprově. Výborně. Tak a ze předu. Pěkné, moc pěkné. Tak, ale dívám se, že to možná chrání míň než. No, než železný, takže to je zajímavý. Tak, to já schovám sem. Tady na to mám přesně místečko. Protože pak si to vlastně dáme někam, někam si to vystavíme. Ale to ještě budu muset vymyslet. Tak, říkal jsem si, že vám ukážu tady jednu věc. A to je ještě tohle. A to jsme stavili tady tu bednu už dřív. Je to vlastně bedna, do které já můžu, když mám nějaký levely nasyslený, tak na ně kliknu a ty levely do toho strčím. A pak si je takhle vytáhnu. Tak. Jo, kliknu prvně pravým tlačítkem, pak levým. A to on si pamatuje poslední levely, který jsem tam měl. A já teďka si vlastně. Hop, a mám 46. level. A když skočím, teď třeba, ano, tady ne vlastně, já budu muset, hop, zavři se. Tak, necháme to takhle. Tak já skočím nahoru, nepůjdu nahoru, protože nechci, abyste tam viděli to, co tam připravuju. Tak nic, ale když vlastně bych o ty levely přišel teďka, tak znovu si můžu vytáhnout to poslední, co jsem tam měl, že já nemusím nikde expit, ale vždycky si jenom vezmu potřebný počet těch, tady po každý těch 46 levelů, tím krystalem, co si tam vyzvednu a můžu ty levely vlastně použít na to, co je potřeba. Takže tady tím způsobem funguje vlastně tady ten blok. Ale až ho budeme přenášet někam pryč, ještě si to budeme ukazovat minimálně jednou a pak bych k tomu řekl možná něco víc. Tak, co jsem chtěl? Já jsem chtěl teda ukázat ještě jeden blok, na který jsem zjistil, že tady je cukrová kostka. Tak se podíváme, jak vypadá. No, to vypadá skoro jak normálně tady. No, tohle je takový pruhovaný. Nevím, jestli vlna je takováhle. No, myslel jsem, že to bude mít nějakou hezčí barvu. Tak nic. Tak cukr schováme. Chtěl jsem to vyzkoušet, aby jsme viděli vlastně, jaké to je. Tak. Co dál? Ještě jsem tady připravoval něco a já si teď musím vzpomenout, co to všechno bylo. Já jsem kvůli tomu tady něco dělal. Tady ne, tady mám. To je marble, jsem vypíkal. Ale já jsem šel takhle od začátku. A já jsem hledal totiž nějaký právě baťužek, který bych měl u sebe. Automaticky by do něj skákaly věci, jak bych kolem nich běhal. A tím jsem přišel na tu vázu, ale takový baťůžek jsem tady nenašel, aspoň nezjistil jsem, jestli tady nějaký takovýhle nástroj k tomuto prostě existuje, tady v těchto modech. A tak jsem zkoušel vyrábět tady nějaké věci, na které jsem tady narazil a které jsme ještě nedělali. Jedna věc je, že jsem zjistil, že jsou tady zajímavé ještě bloky sklad, které jsme si neskoušeli vůbec udělat. Což by taky mohlo potom v budoucnu něco pro nás znamenat, nějakou lepší výzdobu. Co je tohle? Nether Star. Tak. A
Jak se tak dívám, tak tohle jsou už bloky, co jsem se díval. Tady je vlastně, jsou ty dva stojánky. Jeden je tady ten a druhý tenhle. Ty známe. A tady jsem zkoušel vlastně tady tenhle blok, což jsme si vyzkoušeli. A tohle. Tak já myslím, že to. Že jsem teda snad na to nezapomněl, že jsem ukázal všechno, co jsem chtěl. Tady z těch novějších věcí. A já zase zjistím, až to vypnu, že jsem chtěl ukázat ještě něco. Tak je to. Nebo ukázali jsme si vlastně teďka takový prvotní. Já zkusím to sklo. Já teda si nepamatuju, jak to přesně bylo, ale mám tady nějaký tabulky. Když ono to vypadá trošku jinak. Tak to nevím, jestli to bude ono. Ale zkusím to. Najdu nějaký barvivo. To bych mohl mít tady, že jo, někde. Vidíte nějaký barvivo? Tady máme třeba. Zkusíme to takhle. Hop. Jestli to stačí takto. Teď to je opravdu jenom pokus, omyl, jestli to tak jde. Hop. Tak tady bych potřeboval ještě jedno. Ne, nebudu to zkoušet. Tam jsou ty skla vypadaly jinak. Takže to nechám na příště zase, že bych zjistil, jak se to dělá. V dnešním díle teda hlavně jsme těžili, hlavně jsem začal znovu hrát, což je důležitý. Vytěžili jsme z takový ty hvězdy, aby jsme si mohli dát brnění a mohli jsme si udělat nástroje právě z těch krystalů zmrzlých. A tady teda připravuji, jak místo na stáje, kde bude nějaký výběh stáje, tohle bude celý pod střechou, tady bude trošku skla, aby nám tráva tam se zelenala zase. A to doufám, že se podaří, aby jsme to udělali v příštím díle, takže bychom mohli, já připravím nějaký základ tady kolem toho a mohli bychom se na to podívat spolu, trošku zase stavět, protože už jsme strašně dlouho nic nestavěli. A uvidíme pak, co nás bude čekat dál, co ještě k tomu všechno vymyslím. Takže já se budu těšit příště. Doufám, že se vám toto video líbilo. Berte to jako takový nový start s nějakým 45., jestli se nepletu, dílem. A určitě dejte vidět, co byste chtěli vidět. A určitě se uvidíme zase příště. Tak se mějte moc hezky a nezapomeňte dát komentář, případně lajka. Já se budu těšit. Tak, ahoj!